Já osobně si myslím, že bude poměrně horko, protože tím, že většina lidí nemá přístup k informacím, nemá přístup k tomu, že tenhle ten svět řídí elitní satanistický kult, který má všechny informace o tom, jak funguje naše tělo, naše mysl. Zná prostě každou vrstvu lidský bytosti a na základě toho vytvořili tenhle ten systém, který ničí každou část po kouskách naší bytosti, tak na základě toho, že ta společnost prostě není informovaná a v podstatě se ani nemá moc možnost informovat, protože většina lidí používá informační kanály jako televizi, rádio a když už internet, tak prostě sledují prostě mainstreamový weby. A další stížení je tam, že když někdo o tomhle kultu promluví nebo prostě o něm dá nějaký detailnější informace, tak jsou prostě smazaný. Takže to jen ukazuje, jak moc se ty v úvozovkách lidi nahoře bojí. Musíme dát do úvozovek, protože to ani nemůžou být lidi, když dokážou vytvářet takovýhle zvěrstva. Ale i tam je proto vysvětlení, protože tím, že oni prostě uctívají krále podsvětí, tak prostě dělají to, co on po nich chce. Ale další faktor je, že spousta lidí ví, kdo to řídí, ale jsou zticha, nebaví se o tom, protože za prvý jim to přijde zbytečný, protože vidí, že to bude smazaný. Za druhý se o tom nechtějí bavit, protože nechtějí před okolím vypadat, jakože věřej nějakým takovým konspiračním teoriím a takovýhle věci. Což je mimochodem úplně luxusní nástroj iluminátů, jak nás ovládat. Zavřít nás do takového myšlenkového vězení. Do strachu z toho, co si o nás ostatní budou myslet, protože tím nás udrží prostě od toho, aby jsme šířili svoje názory, aby jsme se bavili o tom, co si doopravdy myslíme a tak, protože ta myšlenka toho, že kdyby jsme to řekli, tak co by si o nás mysleli, nás prostě drží pozadu. A další problém, který tam je, tak je, že si spousta lidí myslí, že nebo říkají, že to nechají na Bohu a že prostě Bůh nenechá, aby to dospělo až do toho nejhoršího bodu, který oni pro nás mají naplánovaný, což je prostě totální technologická kontrola. Skrz prostě kamery, které umějí rozpoznávat obličej, ta CBDC, ta univerzální digitální měna, prostě podle které budou moct vypínat cokoliv. To všichni asi vědí, co tak nějak se pohybují na sociálních sítích, ale problém je ten, že tyhle ty lidi si neuvědomují, že ten kult si je moc dobře vědomý těchto principů božích a tím pádem oni podle toho postupují. A postupují tím způsobem, že nám to všechno podprahově ukazují, to, co prostě pro nás chystají, ať už formou prostě filmů, her, prostě všeho, co je kolem nás, tak se v tom dají prostě najít podprahové zprávy. A
tím, že nám to ukazujou, tak oni jsou vyvázaný, oni jsou vyvázaný, nebo oni vyšachovali Boha z toho, aby on nám nějakým způsobem mohl pomoct. Protože kdyby on chtěl zasáhnout, tak tam prostě stojí oni a řeknou, ale ty jim nemůžeš pomoct, protože oni si to zvolili. My jim to ukazujeme a oni si to zvolili. A Bůh tím, že prostě ví, že nás stvořil tak, jak nás stvořil a dal nám prostě svobodnou vůli, ať si prostě tvoříme ty životy tak, jak chceme, tak oni toho takhle prostě využili a takhle prostě toho využili a postavili si ty pravidla tak, aby jim to procházelo a prostě směrovalo to k tomu jejich cíli. Ale i přesto všechno se na to dívám pozitivně, protože každý krok, který oni udělají směrem k tomu jejich cíli, jim sice pomáhá, nebo prostě je to další krůček, který jim jako pomáhá v tom naplnění, ale zároveň je to takovej budíček pro lidi, který doteďka spí, tak prostě každý ten jejich krok je určitým způsobem přešlap tím, jak na to tlačej teďka, protože oni vědí, že se prostě blíží jejich konec a tím, že to vědí, tak se snaží prostě sebou stahnout co nejvíc lidí a to je prostě, pro ně je to prostě zkouška buď a nebo. Buď to nás stahnou do toho jejich technokratického světa, který plánujou, anebo prostě ta jejich nadvláda skončí mezi lidma, zavládne prostě rovnováha, uvolní se utajovaný technologie, zjistíme naší pravou historii a prostě to lidstvo se bude vyvíjet úplně jiným směrem. No, takže jako pořád věřím, že se to lidi proberou a za rok si myslím, že to nebude furt vypadat jako o moc líp než teďka, protože ty ceny a ty věci, kterýma oni to kontrolují, tak prostě budou furt ještě dostupný. A podle mě v této fázi, ve které jsme, tak dokud lidem prostě budou nějakým způsobem dostupný energie, poteče prostě teplá voda, v regálech bude jídlo a prostě bude se nechat prostě nějak přežívat, tak si myslím, že se to bude prostě vyvíjet jakoby furt stejně, ale až to dojde do bodu, kdy prostě už nebude jiná cesta, tak ty lidi se začnou stavět a budou sedít nějaký věci. A to, jaký se budou dít, nevím. A trochu mě znepokojuje zase na druhou stranu, že oni s tímhle tím určitě počítají. Jako je ten experiment s tou vařenou žábou. Že prostě když jí dáte do vroucí vody, tak hnedka vyskočí. A když jí postupně vaříte, tak ona se tam uvaří. Tak oni spolíhají na to, že se tam prostě uvaříme, jenomže tím, že se tady prostě šíří informace, že už se skoro vaříme, tak ty lidi už si toho jakoby postupně všímají. A tím pádem si myslím, že jako budeme vyskakovat těsně před tím bodem varu.
Lidem to nezazlívám, že se o to nezajímají, protože ten systém je prostě tak luxusně vymyšlený. Tím, že oni vědí, jak přesně ta lidská mysl funguje, tím, jak oni vědí, jak funguje ten reptiliánský komplex, který máme my tady vzadu, prostě v tom podvěšku vzadu, tak tím, že oni to vědí, tak oni ho tak dokonale naprogramovali, že prostě ta společnost se podle toho chová. Dřív, když v přírodě prostě byla nějaká situace, kdy se ten člověk musel rozhodnout, jestli bude bojovat nebo utíkat, tak tyhle situace byly dřív nárazový. Ale teďka oni to vylepšili tak, aby ten stres na nás byl tak konstantní, ale nešlo tam o život, že vlastně my jsme tím strachem naprogramovaný v podstatě konstantně. Dřív měl ten člověk prostě jenom strach, když byla nějaká situace, kde mu šlo vážně o život. Prostě musel rozhodnout, jestli bude bojovat nebo utíkat. Tak teďka je to zmírněný, že nám sice jakoby nejde o život, ale furt jsou to takové volby, jako jak přežít. Ono se to těžko vysvětluje také z patra. Ale když je ten reptilánský komplex tak dobře naprogramovaný, tak vlastně je šíleně těžký z toho strachu vystoupit. A to oni moc dobře vědí. Tím pádem si myslím, že to dospěje tam, kam to dospěje. Dá se to vysvětlit i po energetické stránce. Já jsem tady mám přes 2 roky, jsem dělal takový experiment na rýži, kdy jsem posílal energii lásky, nenávisti a ignorace do třech rýží. Já to točím na výšku, takže ono to není vidět. Ale prostě tady je láska, nenávist, ignorace. A tím, že my jsme většinu života žili prostě v ignoraci, což je ta nejhorší, z toho je úplná kaše zelená. Tím, že jsme žili celý život v ignoraci, tak ten náš svět teďka hnije. Postupně přecházíme, nebo většina lidí je teďka v této nenávisti nebo v tomhletom hněvu na ten systém, že nám prostě lhal, že nás obelhal, kde to jen šlo. A postupně, tím, jak se to bude prostě vyostřovat, ta situace, tak budeme všichni přecházet do lásky, do jednoty. Do toho, kdy si uvědomíme, že jsme prostě všichni na stejné lodi a že jsou tady fakt jen v podstatě 2 tábory, protože ta složka policejní, ty úřady a tohle, to si myslím, že jako v té konečné fázi se budou přiklánět k lidem, protože ty lidi, kteří to řídějí, tak jsou prostě bezpáteřní, ale ty lidi, kteří mají pod sebou, tak ty lidi, kteří mají pod sebou, tak si myslím, že až se to bude vyostřovat, tak prostě projevěj empatii a přidají se na stranu lidí. To proč ty politici a prostě všechny ty hlavní figurky toho velkého resetu, proč nejeví žádný známky empatie, tak je daný tím, že
že oni mají, nebo ty okultisti, ty elitáři, kteří jsou fakt jakože úplně na tom topu, tak oni vědí přesné manipulační techniky, jak kontrolovat lidskou mysl, jak se z nich udělat v podstatě figurky na dálku. Je to způsobený prostě různýma sexuálníma traumatama, kde oni do nich nahrajou to, co po nich chtějí, schovají to za trauma a potom, když se prostě z toho proberou, tak jdou dělat to, co do nich nahráli v těch prostě nejhorších traumatických stavech. Proto prostě nejví žádnou empatii. A no, ale prostě tím, že se ty informace ven pomalu dostávají, i přes tu cenzuru, i prostě přes tohle všechno, tak si myslím, že to dobře dopadne. Je to v podstatě takový přírodní proces. My jsme furt jakoby spojený s přírodou, i když tím systémem jsme od ní odpojený, tak furt jsme s tou přírodou jakoby jeden organismus. A tohle to by se dalo přirovnat k bouřce, kdy vlastně se stmívá, nebo teďka jsme v té fázi, kdy prostě přicházejí ty mraky, začíná prostě foukat vítr a tohle. A vstoupíme do bouřky, prostě, kde bude prostě hodně pršet, lítat kroupy a prostě nebude to úplně jednoduchý, ale prostě potom se to rozjasní, roztáhne a tam se bude budovat ta nová společnost, ten nový věk. Takže to je takový můj odhad na to. No. Omlouvám se, že to bylo taky dlouhý, ale já to neumím nějak zkrátit.